Dneska bych si dala něco lehkého. Před krm mám salát s prosciutem a parmezánem. To vypadá dobře, na to se těším. Jsem nervózní, jsem totiž strašně zvědavá, koho tam potkám. Nevěřila jsem svým očím, co mi naservírovala. Doufám, že budou domácí nudle. Čekají na hlavě, chodně mi vadilo. Už přišla ta nervozita, která jsem se nejvíc obávala. No? Prestreté. Dnes o 17.50 na Jojke.